Tady na Strži, blízko Staré huti, kde Karel Čapek prožil poslední roky svého života, bych vám přečetl jeho báseň z roku 1904 z cyklu Prosté motivy. Podzimní ráno, zamračeno nebe a deštík srčí do oken. A divno ti je, do kostí tě zebe, ba věru smutný, smutný den. Teď venku v dešti mě se myhl právě a v ruce nese rakvičku. Modlí se v pláči usedavě za mladou zhaslou dušičku. Mlhavé ráno, mraky nebem pílí a meluzina teskně lká. Den podzimní tak truchle tiše kvílí pro zesnulého andílka.